Takže vás vítám všechny páni a dámové u dalšího Let's Talk videa a dneska to bude jako vždycky zajímavé téma a jsem rád, že se ptáte i na nějaké, dejme tomu, jak kdyby osobnější věci, které se týkají přímo mě, což mi samozřejmě dělá radost. Hele, tady jde vidět voják z Battlefieldu, ten otrok. No, k věci. Takže téma, jak už můžete vidět na YouTubeku, nadpis je něco jako Carlosova, nebo ještě přesně nevím, jak se to jmenuje teďka, jak to natáčím, ale bude to asi plus minus nějaký Carlosova zranění v odvětví fitness, nebo něco takového, že jo. Tak a zeptal se mě na to tedy jeden dotyčný člověk, nebo bylo jich víc v průběhu doby. A ostatně proč ne, řeknu vám, jaké zranění jsem za svou celou kariéru, což je již teďka 7 let cvičím. Tak za tu celou kariéru, jaké jsem měl zranění, musím zaklepat, že zatím to nebylo nic extra vážného, ale pár zranění tam bylo a rovnou vám řeknu, čím to bylo z největší pravděpodobností nebo 100% pravděpodobností zapříčeněno, jak se tomu vyhnout a pak na konci videa ještě pár poznatků, což jak kdyby nejsou jak kdyby přímo zranění, ale věci týkající se zdraví a kulturistiky a fitness. Takže, jak říkám, budu jmenovat jenom zranění, co se týkají právě cvičení. Jo, nebudu vám třeba říkat, že jsem si zlomil palec. Velice, velice vtipně a to tak, že jsem si hrál se svým psem, Yorkshirem doma a kopal jsem mu plišáka a vší silou jsem kopl do země palcem, rozjebal jsem si ten palec na saračku, měl jsem ho zlomený, ale to se moc, že jo, tady tohohle odvětví netýká. Takže, pokud jde o kulturistiku a fitness a zranění, tak asi takový největší zranění, co jsem měl, což opravdu, když tak nad tím přemýšlím, nebo si vzpomínám Filipa Grznana, tak je to opravdu blbost, ale měl jsem natrhlé levé prso. Bylo to jenom lehce natrhlé, ale stalo se mě to celkem zajímavě a hloupost byla, co jsem dělal právě. Zkrátka měl jsem natrhlý levý prso, ne moc, byla to, já nevím, jestli to byla jak kdyby jenom prasklinka, nebo jak se tomu přesně říká. Omlouvám se, že nebudu říkat přímo. Kurva, mám vraz, dělám ty vole to čelo vrázky jak starý kokot. A to je dáno tím stínem, natáčím večer. Omlouvám se, že nebudu říkat přesně ty odborný názvy prostě toho, jak to přesně je, protože to nevím, ale zkrátka měl jsem natrhlou levou kozu, nějakou prasklinku nebo něco a stalo se mi to, je to už tak 6-7 let zpátky, bylo to téměř na začátku mé kariéry, ale pamatuju si to do dneška, jel jsem tlaky na šikmé lavici, na prsa, valil jsem, bylo to už v polovině tréninku, kdy už vesně jsem byl rozehřátý, všechno bylo v cajku, ale může se to i tak stát, co bylo ovšem veliká hloupost, cvičil jsem, jel jsem ty tlaky v té době, myslím, že to bylo 30 nebo 32 kilo v té době, a valil jsem a najednou jsem cítil, jak jsem šel asi čtvrtou nebo kolikátou sérií, jsem měl tlak na šikové lavici, tak prostě jsem udělal pohyb a cítil jsem, jak kdyby tam něco luplo. Šel slyšet, ne jako přímo slyšet, ale pocit toho hrudníku, že tam prostě něco bylo, jak kdyby špatně. Ovšem, říkal jsem si, ty vole, položil jsem činku, říkal jsem si, ty vole, co to bylo, nějak jsem to rozhejbal, cítil jsem bolest, ale prostě tak, jak jsem to rozhejbal a normálně jsem ještě kokot, ten trénink dojel. Což, díky bohu, se nic nestalo, ale mohlo se stát, nebo to, že jakmile už prostě máte nějaký zranění, já jsem tam měl ten natržený sval, prasklinka, blablabla, tak co jsem měl udělat? I hned přestat s tréninkem, samozřejmě co nejdříve zajít k lékaři. Já jsem normálně idiot dojel trénink, ještě jsem valil rozpašky, potom pulovra, furt se to tak nějak cítil, říkal jsem, kurva, asi jsem si to natáhl nebo něco, prostě hloupost, přitom natažený sval, ten, kdo cvičí déle jak rok, tak prostě pozná, když si natáhle sval, nebo by měl. A prostě tohle bylo něco jiného, ale v té době jsem byl neskušený, mladý, blbý, vetchý a podobně, takže jsem to prostě nepoznal. Dojel jsem trénink, pohoda, bolelo to, říkám, dobrý. A následující den, to si taky pamatuju velice dobře, to jsem ještě chodil do školy, následující den jsem se ráno probudil a nemohl jsem se nadechnout. Jak mě ten hrudník bolel, nějak asi přes noc to pracovalo, tak zkrátka, nádech, absolutně bolest, jak kráva, fakt jsem myslel, že umřu, takže lékař a tam už se potom o mě postarali. Opravdu, znovu opakuji, veliká hloupost, když už se vám při tréninku něco stane a fakt poznáte, nemusí to být na prsách, na rukách, kdekoliv, a poznáte, že tam jak kdyby něco špatně, tak prostě už ten trénink radši vynechte a vždycky si radši zajděte k lékaři. Tohle ještě rozeberu teďka při druhé věci. Po druhé, co se mi stalo, tak opět na levé straně těla,
byla to ruka, měl jsem natrhlej levej biceps, opět to nebylo, jak kdyby natrhlý, byla to prasklinka nebo nějaká pičovina. To se mi stalo, když jsem balil a tu svou technikou, vole, jsem jel jak idiot. Opět, prostě nebylo to na začátku tréninku, bylo to už po rozhejbání, prokrvení, všechno. Jsem nějak jel, opět prostě něco se stalo, blbej pocit, nevím co. A už jsem to nějak cítil, říkám, jo, seru na to, ale nebude to nic hroznýho. Bylo to asi půl roku nebo rok po tom hrudníku. Ten hrudník se mi stal poprvé. A stejně jsem nebyl poučen, protože jsem byl idiot. A sice jsem ruku už nechal, protože jsem říkal, že je nějak jako blbá. Bylo to před prázdninama, dvouměsíčníma. V té době jsem ještě chodil do školy. Vykašlal jsem se na to, ruka nějak bolela. A řekl jsem si, nechám to být, nechám, ať to zregeneruje a ono to bude lepší. Týden, furt to bolelo, cvičil jsem prostě jenom nohy nebo něco, kde jsem nemusel zapojovat ruce, což ale u vrchní části těla je skoro všechno. Týden, 14 dní, skoro měsíc a už jsem z toho byl psychicky samozřejmě i hodně v prdeli, navíc to furt bolelo. A já, kurva, idiot, měsíc jsem ztratil. Ztratil jsem měsíc cvičení, měsíc času, jen že jsem prostě čekal, než se mi to zahojí. Jo? A nezahojilo se to. Musel jsem k lékaři, tam se na to podívali, a dostal jsem nějaký mastičky, pičoviny a potom během už 14 dnů, ono samozřejmě to bylo lepší a lepší, ale stále to bolelo. Já asi už po 14 dnech, po 3 týdnech prostě jsem to tak nějak necítil, ale pokaždý, když jsem začal cvičit a zabral jsem tou rukou, prostě zapumpoval jsem, tak jsem cítil, že to bolí, tak jsem to zase radši nechal. A až po měsíci, idiot, jsem si zašel k lékaři a až poté teprve se to opravdu zregenerovalo a prostě zahojilo. Takže jenom opět svojí vlastní hloupostí jsem vesměs přišel o měsíc cvičení prostě s rukou, jo. Moje hloupost, byl jsem idiot, doplatil jsem na to. Další zranění a téměř poslední nějaký takový, kde bylo natrhlý, bylo opět natrhlej levej biceps, opět nějaká prasklinka nebo nějaká taková pičovina. To se stalo asi 3 roky zpátky, to bylo před soutěží nějak, půl roku nebo tak nějak, když jsem šel na soutěž. Nebo rok, to je jedno. Tak to se mi opět stalo, ovšem už díky bohu poučen, takže nechal jsem tréninku, den na to jsem si zašel k lékaři, dostal jsem prostě nějaký mastě, už nevím co, přesně co to bylo a dejme tomu asi za 3 týdny, což ale taky je doba, se to kompletně zregenerovalo, samozřejmě začal jsem cvičit s lehčíma váhama, ne že jsem hnedka vzal 30 kg a hned jsem pumpoval, ale lehčí váhy, prostě rozumnější tréninky, až jsem cítil, že je to na 100% v cajku, tak jsem zase opět začal bouchat. A tohle vesměs je všechno takové moje v uvozovkách závažnější zranění, za což děkuji bohu. Pak třeba ještě mi napadlo, co se mi stalo, tak pulovrem, když jsem jel v sedě, pulovr za hlavou, tak jsem si tu hlavu rozbil činkou a celkem dost, jako mi chcela krev, ty vole, jak nevím z čeho. Ale to je samozřejmě blbost, rozbil jsem si hlavu, tak jsem položil, vzal jsem si, že jo, kapesničky, nějak jsem toto a normálně jsem jako i pak dojel trénink, už jiný cviky, ale to je jen taková blbost, co mě napadla. Když jsem si rozbil hlavu pulovrem, no, prostě jsem idiot, no. Ale díky bohu, ještě jednou musím zaklepat, nevím na co, že to je naštěstí všechno, všechna mé zranění, co se mi stala, takže musím uznat, že jsem měl štěstí, ale co jsem ještě chtěl říct na konci videa, což plus minus už je teď, co ke kulturistice a fitness patří, tak to jsou samozřejmě nějaké bolesti, svalová horečka, OK, velice, velice důležitá věc je přetrénování, o tom natočím, celý díl Let's Talk, protože přetrénování je velice častá a závažná věc, když je člověk přetrénovaný. O tom ale natočím celý díl Let's Talk, takže o tom se teďka bavit nebudem. A pak zkrátka takové nějaké bolesti, nejčastější bolesti, lokty, OK, kolena a spodní záda. Já naštěstí s loktama až tak moc problémy nemám, občas mě bolijou, je to samozřejmě hlavně dáno tím, jak jede člověk triceps, francouzský tlaky, podobné blbosti, tam prostě ty lokty bolijou. Naštěstí já s tím mám zkušenosti celkem málo, protože moc ty bolesti tyhle nemám, díky bohu. Ovšem, s čím mám často problémy a jako starosti a bolesti, tak to jsou kolena. Levé koleno, pravé koleno, obě kolena, obě bemena, tohle mě bolí velice často a vesměs jak se tomu vyhnout nebo co s tím dělat, jednoduchá věc a asi tahle opět bude trošku kontroverzní nebo se mnou hodně lidí nebude souhlasit, bolest kolen i spodních zad zkrátka ke kulturistice a fitness patří a patřit bude. Pokud cvičíte a chcete cvičit na vyšší úrovni, chcete prostě vypadat, mít mohutné nohy a podobně, musíte dřepovat těžké váhy a k tomu bohužel patří bolesti kolen.
není to už dáno, například u mě, to už není dáno špatnou technikou nebo jinýma blbostma, ale zkrátka někdy se to ozve. Bolesti kolen. A jak to hojit, prostě léčit, jasný, jestli si koupit tu koňskou Alavis, nebo Avalis, Alavis, Clitoris, nevím jak se to jmenuje, Colafit, kolagen, tyhle věci, Kamzika třeba i proč ne, ovšem jsou to ale jenom prevence. Může to ale pomoci a rozhodně bych to doporučoval, prostě si to občas koupit, i jako právě tu prevenci, ovšem nikdy to není nějaký 100%, že vás to zahojí, ale jak říkám, tohle prostě kulturistice a fitness patří. To, že vás občas budou bolet kolena, lokty nebo spodní záda, to je zkrátka normální. Já mám poměrně často bolavá kolínka, že mi křupou levý, pravý, někdy mám prostě problémy, že mě to fakt omezuje hodně, že už i ty tréninky prostě nemůžu moc dřepovat a tak. A vesměs mám to tak dvakrát, třikrát do roka, kdy fakt třeba to období je až měsíc. Prostě měsíc, co mě fakt bolí kolena, že strašně špatně prostě dřepuju a podobně. Prostě bohužel. To samý spodní záda. Samozřejmě spodní záda jsou hodně dány přímo cvičením. Když jedete hardcore mrtvoly, mrtvý tahy, tak s čím je těžší váha, tím je horší technika, to prostě tak bývá. A samozřejmě, když zkoušíte nějakou maximálku a podobně, pak vás bolí spodní záda. Ovšem, u spodních zád je taková výhoda, nebo bývá pravidlem u spodních zad, že zrovna tam ty spodní záda se poměrně rychle hojí. Pokud vás začnou bolet kolena, tak to může být třeba klidně na 14 dní, na měsíc prostě, můžete s tím mít fakt problém. Ale spodní záda většinou se poměrně i rychle hojí. Pokud nemáte housera, pokud vás mrdne v zádech, no tak to je kapitola sama o sobě, to můžete být hodně v prdeli. Bavím se ale o bolesti zad prostě z tréninku a podobně a tohle často odeznívá. Tak jo, to je asi všechno o zranění a jenom o těchto pár ptákovinách. Pokud se vám video líbilo, tak jsem velice rád. A opět zase někdy příště, nebojte se napsat pod video svůj názor, své komentáře a nebojte se napsat, o čem byste chtěli další díl Let's Talk. Takže se mějte a zase někdy příště. Čau, čau.